Ve a jedna babička s dědečkem. Dědeček a babička chtěli mít koblížka. Tak jednou dědeček říká: babičko, babičko, pečeš mi koblížka, ale na to nemám maso a chlebíček, který je namaslovaný. Já ho upletu. Je tam. A už mám na tebe oblížka. Tak dal koblížka a on utek. Odpadka zajíčka. A zajíček říká: koblížku, koblížku, já tě smím. Ne, nesmím. Zajíčku, já tě zasmím písničku. Já koblíže, koblíže, na masle smažený, na okně chlazený, dědečko jsem tukl, babičko jsem tukl a tobě zajíčku taky uteču. Kutál se dá potká vlka a vlk řekl: koblížku, koblížku, já tě smím. Nejes mě, vlku, já tě se rozpívám písničku. Já koblížek, koblížek na masle smažený, na okně chlazený, dědečku jsem utekl, babičce jsem utekl, zajíčku jsem utekl a tobě vlku taky utečil. Kutála se dál a pak potkal medvěd. A medvěd řekl: koblížku, koblížku, já tě smím. Já jsem na medvědě, já tě zaspívám písničku. Já koblížek, koblížek, na masle smažený, na okně chlazený, dědečku jsem utrkl, babičce jsem utrkl, zajíčku jsem utrkl, lkovi jsem utrkl a tobě medvěda taky utrkl. Dále se dál potkal Lešku. A Leška říká: koblížku, koblížku, já tě smím. Neděs mě, Lišku, já tě zaspívám písničku. Já koblížek, koblížek, ale koblížku. Já mám moc uši, čupiny se na čumáček. A koblížek zpívá: já koblížek, koblížek, ham!